Čus lidi, já vás tady vítám na mém Skyblocku. A je to taková přivítačka na tento server, který dám do popiska videa. A to, že byste si tady mohli se mnou zahrát, natočit nějaký let's play. Takže já to hodím na největší grafiku. Tak a ukážu vám tady ty Islandy. A tady zrovna žádný není. Kde je být nějaký? Ale jako je to server jinak pro 200 lidí. Já jsem veliký pařmen Minecraftu. Čekat, není to ještě větší. Jo, tam vidíte? Tam je takový kousek malý. Takže jsem velký pařmen teda Minecraftu a já vám tady ukážu. To je kámoše dům, postavil jsem ho já s ním. Takový tajný chodby tady máme všude. Tady to je dům mýho bratra. Taky tajný chodby jsou tam, kulna na nářadí. A samozřejmě můj dům. Můj dům musí být vždycky výjimečný. Kdyby nebyl výjimečný, tak v něm nebydlím. Takže tady bude bazén. Takovej taková malá výbava baráku. Věci z IKEA. Mám tady teda malou výbavu baráku, ale na to, že je to Skyblock, musíte si tady hodně věcí dělat sami. Tak je to docela dobrý. Je tady spawn, ten vám taky ukážu. Abyste viděli, že je to Skyblock, tak je to tady prostě celý ve vzduchu. Jasně, viděli jste to? Je tady var. Já vám ukážu rovnou všechny warpy, co tady jsou. Až doly, duel, enchant, event file, free shop, send. Prostě hodně moc věcí. Takže kdybyste chtěli, tak si skopčete iPinu a napište si to do svého Minecraftu. Napište mi na Skype, na Face a já vám odepíšu, že bychom mohli natočit nějaký video. Ještě jsem vám chtěl říct, že tehle server je vlastně ještě na 1.5.2, což je teda docela blbý, ale já mám rád 1.5.2, já 1.6.2 nemusím. Takže kdo má 1.5.2, ještě si to neupdateoval, tak ať mi napíše, můžeme zahrát, natočit let's play, rozšířit Skyblock můj. A tak se mějte. Čau.